To by mělo držet, že jo? To je vlastně fotka na 40. a drží tam to pořád. Jo. No tak plnící pero je plnící pero. Ne? Tak, Lojzíkovi. A nemáte ještě pro nějakého chlapa? Já jsem myslela, milé. Princeznu a Božka stavitele a to jste z paměti, že jo? To miluje, to a pro vás něco? Ten no vidíte, já bych to každý mu tady nechám a prostě no. Ten to je právě to, no. To je právě, to právě tady ty lidi. Tak, co by tady? To je tvůj život, to je.